Ahoj, děti! Strana nadepsaná e, prázdný čtverec, je zakončena čtvrtým cvičením. Já si myslím, že tohle cvičení zvládnete zcela samostatně. Přečtete si zadání, přerušíte video, vypracujete, až to budete mít hotové, tak si video opět pustíte a svá řešení si porovnáme. Držím vám palce, vám se to určitě povede. Dejte se do práce. Výborně, děkuji. Tak ještě pro mě, abych si přečetl zadání. Vybarvy políčko s písmenem E žlutě, políčko s písmenem L modře, políčko s písmenem A zeleně, políčko s písmenem M oranžově. Dobře, takže postupně nejdříve písmeno E, žlutě, beru si žlutou, hledám políčka. Mhm. Uh -huh. Tak, výborně, modře. L, tady, a co mi z toho leze? Červeně A, jo, vypadá to na krásný erb, modře, nebo modře. M, Oranžově, ano. <laughs> Takhle orámovaný. Takže to máme. Erb, to je jeden obrázek, a druhý obrázek. Takže zase h, žlutě. Kolik jich tam je? Ještě, ještě tam je nějaké. Jo, děkuji ti, tadyhle jsi mě ukázal. Tady, ještě tam něco je? Jo, tady leží. Pět, jo. Dobře. Tak l, modře. Kolik? Tady. Tady. A ještě něco? Jo, tady ukazuješ. Jo, díky. To maličký. Tak, trefím se. Dobrý. Šlo to vymalovat. Nepřetahovali jste. Tohle je hodně malé. Tak, Ačka. Zeleně. Kolik? Tři, říkáš? Mm -hmm. Tak jo. Tady ty. Dobře. A jo, tady je ještě L. Děkuju za připomenutí. A ještě oranžovém a to, ty jsou tady dvě. No, vidíte, to už jsem to málem zapomněl. To se může stát. A proto se také podíváme ještě na tohle řešení. Erb vypadá stejně. A tady ještě to zmenším. Jo, takhle tady porovnávám s rakem. Jo, mám to stejně. A vy? Taky se vám to takhle povedlo? Výborně. Takže gratulace, zvládli jste to zcela samostatně.